Tak já vás vítám na dnešním webináři, který se jmenuje Začínáme s angličtinou. Výborně, už se vidím. To je lepší. Perfektní. A tento webinář pořádá Národní pedagogický institut v rámci projektu SIPO. Tento webinář je především pro mateřské školy. Tím pádem předpokládám, že buď jste už začali, nebo budete začínat s angličtinou. A tady je můj první dotaz. Proč jste se rozhodli učit anglický jazyk ve vaší mateřské škole? Někdo začal, někdo plánuje a chtěla bych vědět ten důvod. Klidně napište do chatu jenom jednoduše rodiče nebo něco podobného. Nebo já jsem vždycky to chtěla. Napište mi a já si rychle přečtu. A už tady máme první. Tak, jednoduchou odpověď, proč jste se rozhodli na vaší škole rozvíjet děti i sebe. To je pěkný, děkuju. Součástí ŠVP soukromé mateřské školy, takže asi tam byste se nerozhodla. Rodiče, děti by chtěli, výborně, chce to paní ředitelka, ano, to také známe, chce to paní ředitelka, i to se mě stát. Připravili se už předškoláky na nástup do prvního ročníku, takže předpokládám, že Kristýna je paní ředitelka i ze školy, děti to baví, jazyk je v dnešní době velmi důležitý, takže zájem dětí i můj. Paní ředitelka, máme ve třídě anglicky mluvící dítě, výborně, čím dříve, tím lépe. Miluju anglický jazyk, rodiče. Aha, spadáme pod školu s rozšířenou angličtinou, děti chodí s anglickými slovíčky. Já pokračuju, zájem dětí, děti, super, krásný. Děti mají angličtinu v první třídě, tak aby se s ní seznámili, než půjdou do školy. Aha, škola měla výběrové řízení na jazykáře, dobře, zájem rodičů, takže to je tak jakoby pěkně vyvážené, někde to chtějí rodiče, někde vy, někde, někde i děti, super, krásný, děkuju moc, děkuju. No a my se hnedka podíváme na to, na takové ty základní informace, které byste měli vědět, nebo třeba už je dávno víte, tak jenom si je připomenu. Já určitě se budu snažit dneska mít čas na dotazy. Samozřejmě, pokud byste vyloženě potřebovali zodpovědět v rámci nějaké informace, tak klidně napište do chatu zase otázku, to není problém, nebo jsou i tady question and answers, Q&A, tak tam můžete už zapisovat nějaké otázky teď a na konci toho našeho webináře se na ně podíváme a v rychlosti proběhneme a zodpovím. Tak jdeme na věc. Jak se děti učí cizí jazyky? To je velmi důležité vědět, abychom potom věděli, jak nejlépe je učit. A tady je několik informací, které občas vypadnou z takového toho celkového povědomí. Čím menší dítě, tím potřebuje více času. Velmi často slyším to, co tady už i bylo napsáno, čím menší, tím lepší. A ano, ono je to pravda, že čím menší dítě, pokud má o to zájem, pokud se mu to podá ve formě, která ho baví, tak je to velká výhra pro ně, nemusí být. A je tam právě to, že čím menší dítě budeme učit angličtinu, tím více potřebuje času. My opravdu ty děti, když bychom porovnali tři děti, třeba například tříleté, šestileté, devítileté a zařadili ho do stejného kurzu, velmi hravého, aby se tam všichni tři měli stejnou časovou dotaci, stejné podmínky, stejně se bavili, tak na konci toho roku na tom bude nejlépe ten nejstarší, ne ten nejmenší, i když si to všichni tak jako myslí. Bohužel, tak to někdy vidí i rodiče, že na konci školního roku ty děti budou mluvit anglicky, což teda se většinou neděje, pokud nechodí do nějaké anglické školky a ani tam vůbec neznamená, že budou na konci roku mluvit anglicky. Takže na to je potřeba myslet, když zvažujeme časovou dotaci, když zvažujeme, jakým způsobem chceme angličtinu učit. Není to, že je to špatně, když máme jednou týdně 20 minut, ale je to jenom to, že my z nich nevytáhneme to maximum, které vlastně v sobě mají.
kvůli kterému to v podstatě třeba i někteří rodiči dělají, jo, že teď je ten správný čas, teď jim to bude lehce. Ale my si o tom ještě popovídáme. Takže jenom na to myslete, že čím menší dítě, tím potřebuje více času. Je to i dobré vědět právě při spolupráci s rodiči, že to dítě by přece jenom tu angličtinu mělo slyšet nejenom třeba jednou týdně ve školce, ale zadáváme nějaké domácí úkoly, poslechy ve smyslu podívej se tady na ten, třeba tady na tu písničku, nebo podívej se tady na tu prasátku Pepina. My jsme si o tom povídali nebo budeme povídat. Takže i to, že rodiče pustí něco, ale cíleného, ne, že jenom si dítě tam jako teď to přeženu, hraje střílečky na mobilu a ono mu to pak něco řekne anglicky, to samozřejmě by nebylo hodné, tak něco opravdu cíleného. Nebo i rodičům říkám, často stačí, jenom jim puste, když si děti hrají, potichu třeba BBC, jenom rádio, aby vstřebávali tu dynamiku toho jazyka, ten přízvuk, ale opravdu i ta melodie je samozřejmě jiná, tak jenom, aby to vstřebávali do toho ouška. Nejefektivnější metoda pro malé děti je vytvořit si anglicky mluvící prostředí. Takže úplně nejlepší by bylo hodit je do anglicky mluvícího prostředí v Anglii. Tak to asi u nás neprojde, že? My samozřejmě v rámci té naší jazykové hodinové dotace, kterou my jim nabídneme, potřebujeme vytvořit anglicky mluvící prostředí. To znamená, že když máme 20 minut, 45 minut, hodinu, 2, 3, tak v tu dobu bychom úplně ideálně měli na ně mluvit jenom anglicky a vlastně motivovat a lákat a naučit je to, aby na nás oni reagovali anglicky taky. No a poslední taková důležitá věc je, gramatika, jazykové jevy, které se děti vlastně mají vstřebat v rámci toho jazyka, se musí učit v kontextu. Co to znamená? Dětem nikdy nevysvětlujeme, že si povídáme o množném čísle nebo o zájmenech. Stejně by nevěděli, co to znamená. Ono to platí prosím vás i pro základní školu. I když to dítě už ten pojem zná, úplně ideální, když se gramatika naučí v rámci takového prostředí, to znamená, že si zahrajeme takovou hru, zaspíváme takovou písničku, řekneme takovou básničku, uděláme takovou aktivitku, kde vlastně ten jev, který chceme dítě naučit, je přirozeně zahrnutý. Takže když máme třeba oblečení, my jsme včera tady předevčera mluvili o oblečení na webináři, tak automaticky z toho budeme mít asi I am wearing, jo, mám na sobě ne, a je to průběhový čas, můžeme tam zmínit osoby, ale a tak, aby to bylo co nejpřirozenější. Děti totiž gramatiku se vůbec nepotřebují učit, oni ji vstřebají automaticky, odposlechem. Ale tím, že máme málo času, tak oni vlastně na to nemají dostatek času, abychom to z nich jakoby dostali. Proto my potřebujeme více času pro ty děti, aby vlastně naposlouchali si právě ty gramatické jazykové jevy, které pro ně jsou naprosto přirozené, bez jakéhokoliv vysvětlování. Proto ty hry, písničky a všechno, co vybíráme, už vybíráme s tou gramatikou uvnitř. Časová a hodinová dotace. No, tak teď jsme si řekli, že úplně ideální by bylo čím víc, tím líp. A to samozřejmě ale každá školka nebo každé zařízení, protože třeba tady nejste jenom ze školy, má trošičku jiná. Takže vždycky je dobré se zamyslet, kolik hodin týdně můžu obětovat, jakým způsobem udělat. A bylo by fajn, na rovinu říkám, že ano, když budeme mít angličtinu jednou týdně 20 minut, je to seznámení s angličtinou. Děti si pohrají, řeknou si nějaká slovíčka, zaspívají si nějakou písničku a je to určitě vhodné pro vstup do školy, že ty děti tak jakoby už mají povědomí, co to ta angličtina je. Oni berou to, že to jsou písničky, že to jsou básničky, že tam hrajeme hry, něco třeba vyrábíme, cvičíme a podobně, ale nic víc jim to nedáme. Pokud bychom chtěli, aby ty děti začaly vnímat právě i tu gramatiku, i ten kontext, i to všechno, co mají možnost vnímat v tomhle věku, tak těch hodin musí být daleko víc. A tam potom už samozřejmě je potřeba zvážit, zařadit tu angličtinu do režimu dne, to je tady ten poslední bod. Protože já třeba učím na mateřské školce s rozšířenou výukou angličtiny a máme 3 hodiny, 4 hodiny, 6 hodin a 9 hodin angličtiny týdně. Je mezi těmi dětmi rozdíl, když odchází z mateřské školy, protože to mají vlastně
několik let v té školce, tak je v nich samozřejmě rozdíl. Všechny děti to baví, všechny děti zvládají ty základy, ale samozřejmě u těch dětí, které mají tu angličtinu nejvíc, jsou vidět už i tyhle ty jakoby bonusy, když to takhle řeknu. A když v momentě, kdy to zařadíme do režimu dne, tak je potřeba pracovat s celou třídou, protože samozřejmě asi těžko si řekneme, tak já si teď tady vezmu 5 dětí a vy ostatní ke mně nechoďte. Ale dá se to krásně udělat, je to velmi pestrá práce, protože s dětmi děláme to, co bychom dělali v češtině, v angličtině, ale už je to tu svoje specifiky. Pokud se pro takovýto krok nerozhodneme, nebo prostě nechceme, nemůžeme a chceme dělat klasický kroužek, tak vždycky je dobré mít delší dobu, protože třeba těch 20 minut, když si vezmete typického třeba takového klučíka rozverného, 10 minut uběhlo z angličtiny, on si teprve všiml, že je angličtina, protože tam měl jinou práci a díval se, kde co lítá a ještě něco si tam chvilku povídal a znáte to. Takže my i z vlastní zkušenosti jsme, když jsme poprvé přicházeli z 9 hodin do vedlejší třídy na 6 hodin angličtiny týdně, takže méně, tak jsme si nechali 3x týdně, ale ne 3hodinové bloky, ale 2hodinové bloky. A zjistili jsme, že 2x týdně 3hodinový blok fungoval lépe než 3x týdně 2hodinový. I když je všeobecně známo, že je lepší se častěji zabývat tím jazykem, podívat se na ty slovíčka. Jo, jako když se radí třeba dospělým nebo studentům, jo, máte jednou týdně kroužek nebo kurz, tak ještě je potřeba se na to doma podívat. Ano, to je pravda. Ale u těch dětí, oni se slovíčka učit nebudou, takže je daleko lepší, když už tu angličtinu mají, dát jim čas ponořit se do té angličtiny. Dát jim čas, aby na ní jakoby najeli, aby měli možnost opravdu se jakoby přecvaknout do té angličtiny. No a kdy a s kým? Samozřejmě tam je důležité, jaká paní učitelka to má, kde to můžete mít, jaké skupinky. To už jsou potom velmi specifické věci, takže vždycky je na zvážení, jestli chcete mít smíšenou skupinku, anebo jestli chcete mít jenom jednotlivce, který, nebo jednotlivce je skupinku, kdy máte třeba předškoláky a máte těch 20 minut. Jo, tady ano, máme to v první třídě, nesouhlasím s tím, ano, ale vy pak máte ty děti kratoučký čas, ale my tady, když budeme mít kroužek, Evičko, tak my si nemůžeme ty děti třeba vzít, já nevím, 5x týdně na 10 minut, my když budeme mít kroužek, tak tu skupinu musíme vytáhnout a dát je někam, jo, to vy zase mluvíte o tom, že tu angličtinu si děláte určitě ve své třídě, jste předpokládám prvostupňová, a pak si to dáte několikrát týdně na kratší dobu, což samozřejmě jde. Já mluvím o tom, když je to kroužek a vy potřebujete ty děti vytáhnout, tak to nedá mě po 10 minutách. Tak, jedeme dál. Vhodná skupinka. Vhodná skupinka, jestli je to celá třída, nebo je to kroužek, o tom jsme teď mluvili. A jestli je smíšená, anebo od kolika let. Každá věc má svoje výhody. Když budeme mít smíšenou skupinku, je to nevýhoda v tom, že pokaždé nám každý rok přijdou nové děti, které nic neví. Ale na druhou stranu, tam vždycky budete mít někoho, kdo jim s tím pomůže, kdo jim třeba i vysvětlí, kdo je zatáhne za ručičku, že třeba vy něco chcete. Nebo když budete mít zase předškoláky, většinou to tak bývá, jako jednotnou, tak se všemi začnete najednou, skončíte najednou a ty děti tak nějak umí vlastně podobnou věc. Takže obě skupiny mají něco do sebe, tak jako kdybyste měli smíšenou právě třídu přímo v mateřské škole, a nebo jenom samozřejmě ty jednotlivé. A u té smíšené opravdu v tomhletom výhoda, když tam vám zůstane nějaké dítě z loňského roku a vyjedete znovu, tak je to takový tahoun. Jo? Takže nebát se toho, když si třeba řekne paní ředitelka, dej tam ještě ty středňáčky, ty jsou šikovní, nebát se toho, a ono jim ani nevadí, že třeba jedete to samé. Vy pak dáte novou básničku nebo občas něco zmíníte a opravdu jim to nevadí. Takže nebojte se smíšené skupiny. Od kolika let, to bych řekla, že zase, samozřejmě,
Můžete začít klidně s tříleťáčkama. Problém je, že když si vezmete tříleťáky, tak jsou hodně často nemocní, řeší se velmi často nemoc i třeba na začátku školního roku, adaptace. Takže ty děti brečí. A když do toho najednou někdo začne mluvit anglicky, tak je to může trošku vykolejit. Takže pokud vy jste paní učitelka ve školce a chcete si je vést, tak samozřejmě to dáte. Jinak vždycky doporučuji spíš až třeba o těch středňáků, právě kvůli tomu, aby ty děti vůbec na tu angličtinu chodily a aby to zvládaly. Jo, takže zase celá třída nebo kroužek je rozdíl a pak podle toho i vybíráte, jakou skupinku. Počet dětí, to je taky, není dobré mít samozřejmě moc. Je dobré, já mám ani moc, ani málo. Pokud budete mít jenom kroužek, tak ideálně je kolem těch 10 dětí. Ty děti jsou velmi nemocné, takže já jsem měla vždycky maximum u kroužku 12 dětí s tím, že chodilo kolem 10. Když jich máte hodně maličko, že se vám opravdu sejdou, třeba máte 5-6 dětí a sejde se vám 2-3, tak už zase nemůžete některé hry vůbec hrát. Už je to úplně jiná práce, takže okolo těch, takových těch 8 až 10 dětí, když vám chodí, tak je to krásné. Takže vy si zase můžete, znáte třeba, ty děti bývají nemocné, vy si to můžete upravit. A samozřejmě, když je celá třída, tak je celá třída. Tak. Použití mateřského jazyka. My jsme si tady na začátku řekli, že úplně ideální je vytvořit anglicky mluvící prostředí, to znamená mluvit anglicky. Kdy můžeme použít ale mateřský jazyk? Úplně ideál je mluvit jenom anglicky na ty děti. Od začátku do konce. On úplný ideál by bylo, kdyby si děti mysleli, že mluvíte anglicky. To je úplný ideál, když vám přijde externista nebo paní učitelka, kterou neznají a oni opravdu ji slyší mluvit jenom anglicky, tak je to nejideálnější z toho důvodu, že ty děti se daleko víc snaží s ní domluvit anglicky. Takže opravdu velmi brzo se pokouší jednoduchá slova jakoby navázat tu konverzaci. Ale ve většině školek samozřejmě tohle nefunguje. Ty děti vědí, že mluvíte česky, což taky nevadí. A potom tam je ale, kdy použít mateřský jazyk a kdy ne. Aby ty děti začaly tu angličtinu nasávat a abychom vytvořili anglicky mluvící prostředí, tak my potřebujeme, aby ta angličtina zněla určitou dobu právě, aby se do ní ponořili a začali v ní jakoby, jak se říká, myslet. Aby prostě jenom přestali, v podstatě, aby jim tam přestala naskakovat ta čeština. V tom případě ale my potřebujeme delší období, kdy bude mluvit anglicky. To znamená nepřeskakovat. Nepřeskakovat. Čeština, angličtina, čeština, angličtina. Začneme něco v angličtině, pak dovysvětlíme česky, pak zase jedem chvilku v angličtině, pak tady začneme umravňovat česky. To je úplně vlastně taková špatná varianta, protože ty děti vlastně na tu angličtinu nezačnou. Oni pořád si přeskakují. A na to navazuje druhá, nepřekládat, protože to je v podstatě to samé a je to o trošičku ještě horší. Když dítě nerozumí a my mu přeložíme, co mu říkáme, tak to dítě vlastně si na to velmi rychle zvykne a začne to vyžadovat, protože ono to vlastně bere jako takové své berličky. No, já tomu přece nerozumím, tak já potřebuji vědět, ale co paní učitelka říká. No, nepotřebuje. Zaprvé děti zvládají vlastně chápat cizí jazyk bez toho překládání. Je to jejich taková ta schopnost, kdy oni jim totiž nevadí dělat chyby, i to porozumění, že špatně jim to nevadí. Většinou toto přijde až na škole právě díky známkám, nebo třeba se někdo mu začne smát, že to pochopil špatně a podobně. Ale malé děti tohle vůbec neřeší. Oni budou s 5 slovíčkama konverzovat 20 minut, do toho vám řeknou nějaká slova česky, do toho si začnou vymýšlet zvuky, takže je to taková hatla patla matělka, ale oni jsou nadšení a povídají. Zažila jsem opravdu překládání, ty děti si na to tak zvyknou, že vlastně už pak nejsou připravený jenom poslouchat tu angličtinu a hledat ta slovíčka, která znají. A je to velká škoda, protože v podstatě poslech je první jazyková dovednost, kterou děti potřebujeme naučit. První. My začínáme tím, aby dítě poslouchalo angličtinu a reagovalo na ní.
a až potom začne to mluvení. To znamená, já řeknu come here a děti přijdou. Já řeknu sit down, oni si sednou. Take off your slippers, oni si sundají bačkory. Bezeslovně nebo jenom krátkou potom krátkými jednoslovně nebo kratičkou frází, kterou se naučí. V momentě, kdy my překládáme, tak to dítě vypíná. Jo, když si představíte, že já bych vám tady začala mluvit nějakým jazykem, který nikdo neumí, což samozřejmě nevím, který nikdo neumí, ale třeba já nevím, finsky, tak a řekla bych jednu větu. A pak bych ji řekla česky. Aha, jo, jo, jo. A řekla bych druhou větu. A zase bych ji řekla česky. Tak když řeknu třetí čtvrtou, tak co se stane? Nebudete, vlastně počkáte si na ten český překlad. A co je horší, přestanete poslouchat tu finštinu. Takže děti přestanou úplně poslouchat, no ale tím pádem se to nemůžou naučit. Nemůžou se to naposlouchat. Jo, takže s tím překládáním, prosím vás pozor, protože já učím děti vlastně od 3 let, a, nebo teď od 4, a v podstatě neumí anglicky. A mluvím na ně jenom anglicky. A bohužel někdy to je takové, ale já to musím vysvětlit, oni tomu nerozumí. Ano. Vymezit si čas na češtinu. V momentě, kdy děti nerozumí vůbec a vidíte ty nechápavý pohledy, co to po nás chce, tak pak my vždycky můžeme zvážit a je to taková efektivita. Tak, buď toto můžu předvíst, nakreslit, dotáhnout ty děti fyzicky, jako kam je chci dotáhnout, třeba když potřebuje, aby třeba přišli nebo udělali řadu a nechápou, co je řada, nevidí. Tak buď to je můžu takhle udělat a nepoužiju tu češtinu, anebo si řeknu, ale já nemám čas. Já to prostě řeknu česky, pak to několikrát zopakuju anglicky, aby si to jakoby zapamatovali, nebo aby si to pochopili, a pak teprve jedou. A pak teprve jedou a vím, že příště už můžu použít to slovo, nebo přes příště, a zase si pomůžu fyzickým nějakým pohybem, aby pochopili, že tenhle ten pohyb znamená udělejte řadu. Takže v rámci efektivity my musíme šetřit časem, jo? Když máte třeba hodinku na angličtinu, tak prostě nechcete 10 minut tam dělat ze sebe kašpárky a když víte, že za 15 sekund jim to řeknete česky, oni to udělají a jedeme dál jenom v angličtině. Takže čas na češtinu je oprávněný, protože toho času nemáme moc, nemůžeme si to dovolit, ale jinak opravdu nejlépe mluvit jenom anglicky. Když si paní učitelka nevěří, což se může stát, jo, nemusí si věřit v angličtině, nemusí si věřit v nápadech, jo, nemusí si věřit v tom, že najde to, co právě dělá, bude správné nebo to, co dělá správně, tak doporučuju, tohle je moje metodika English for Kids 1, je to celý rok, je to tahle metodika, pracovní sešit pro děti a CDčko, je to zpracovaný plán na první rok výuky angličtiny. Je vhodný jak do školky, tak do školy, prostě první rok výuky angličtiny. Je to velmi hravé, je tam 10 témat zpracovaných. Každé téma je zpracované v pohybu. Každé téma je zpracované s písničkama, s básničkama, s výtvarnou aktivitou, s aktivitou, která má nějaké předměty. V pracovním sešitě jsou tam nahrané vlastně na CDčku písničky, rozhovory, které děti mohou poslouchat úplně jednoduchoučké. A je to celé napsané česky, s tím, že veškeré aktivity jsou popsány, co říká paní učitelka anglicky a co říkají děti anglicky. Takže ta anglická verze tam je, když si někdo nevěří v tom, třeba anglicky umí pěkně, ale řekne si, ale já si nejsem jistá, jak se řekne třeba nehoupej se na židli, jo, nebo něco podobného. Tak tam je to všecko vlastně v angličtině, je tam i slovníček a další věci. Ta veškeré publikace moje, protože já se specializuji právě pro děti předškolního a mladšího školního věku, najdete tady na těch webových stránkách, publikacích u každé metodiky, tam je ukázka, takže tam je třeba celá jedna kapitola, takže se podívejte, když se vám to bude líbit, můžete si to objednat. A je to všechno právě dělané česko-anglicky, jo, abyste si, pro ty, kteří potřebují, aby si mohli věřit, že to, co říkají, říkají správně. Protože bohužel v Čechách pořád ještě nejsou kurzy pro učitele. Podle čeho vybírat vhodné aktivity pro děti? Tak, je tady Dalajova pyramida učení. To je taková moje oblíbená Dalajova pyramida. A když se podíváte,
Tak, máme tendenci si pamatovat se 14-jedným odstupem a tady vidíte, to jsou procenta od 10 do 90, takže čím jdeme níž, tím je to lepší. A tady uprostřed je čára a ta nám odděluje ty hezčí od těch méně hezkých procent. A tady vidíte passive, active. Když je dítě aktivní, máme tady 70% a 90%. Když je pasivní, jsou to ty nižší. Jo. Takže tady, abychom to úplně jenom zjednodušili, zkrátili, vidíme 70% of what we say. Takže v momentě, kdy to dítě to říká, tak už máme 70% toho si za 14 dní bude pamatovat. To znamená, že já se od začátku snažím, a děti se na to zase, když to dáte od začátku, velmi rychle se na to zvyknou, aby opakovali. Aby opakovali tu frázi, přijdou za mnou, řeknou mi něco česky, třeba Moniko, já nevím, potřebuji pomoc, nebo něco takového, a já řeknu, Monika, help, please. Ještě třeba poprosím jako ručičkama. Když tam dám to svoje jméno, to svoje oslovení, tak oni automaticky vidí, že to mají opakovat, protože to by musela být ta holčička také Monika, a to se mi ještě nestalo. A oni to po mně opakujou. Tím pádem si to daleko rychleji zapamatují. A my totiž chceme, aby oni na nás taky začali samozřejmě mluvit anglicky. No a těch 90% je what we say and do. To znamená, co řekneme a uděláme. Proto jsou úžasné různé divadílka, hraní si na něco, pohybové aktivity, písničky a říkanky s pohybovým doprovodem a podobně. Jo? Takže určitě, pokud chceme ty nejlepší čísla, tak děti musí být aktivní. A ty vhodné aktivity, podíváme se na ně ještě takhle. Pokyny s doprovodným pohybem. Úplně na začátku, hnedka od prvního dne, co mám s dětmi angličtinu, jim začnu dávat pokyny, my tomu říkáme hra na roboty, takže buď to můžu mít obrázek robota, nebo přinést hračku robota, nebo já předvedu robota, takového toho klasického, ještě technického, a řeknu, že já jsem robot, I'm a robot, teď tam udělám i ty zvuky k tomu, takovej teda hodně starý robot z dnešního pohledu, a to nevadí. A pak uděláme, že všichni jsme roboti. A já jim dávám pokyny a oni opakují hnedka od prvního právě. Clap your hands, stamp your feet. Děti to po mně vlastně řeknu clap your hands, zatleskám a říkáme spolu clap your hands, zatleskáme. A přes tyhle ty jednoduché jump, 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 turn around, come here, sit down, stand up, se začnou pohybovat po té třídě a všechno doprovodíme pohybem. To znamená, že dítě se nejdřív učí přes ten pohyb. Ono vidí, když udělám sit down, ukážu rukou dolů, děti pochopí, že si mají sednout, to je jasný. Když to přes ten pohyb, jim to začne docházet a přes ten pohyb se pak naučí i ty fráze. A co je krásný, že oni třeba za mnou přijdou, udělají pohyb, najednou jim ta fráze naskočí, protože to funguje i obráceně. Jo, takže třeba help me please, oni přijdou, poprosej a automaticky jim naskočí help me please. Takže nejdřív udělaj pohyb a pak mi řeknou, co chtějí. Takže opravdu pohybový doprovod je úžasný a jak vidíte, tak oboustranný. Pohybové aktivity jako takové, tak děti mají rádi pohyb, takže samozřejmě rozcvičky, běhací hry, rušná část, to všechno se dá krásně udělat v rámci angličtiny. A děti právě u toho dělají ten pohyb, opakují ta slova, řádí, velmi je to baví. A prosím vás, nemusí to vždycky být aktivita anglická, něco speciálního, co jsem si našla třeba na internetu. Klidně se zamyslete nad úplně jednoduchoučkými aktivitami, které jsou v češtině, které vlastně děti znají, a které by vlastně mohly se použít na angličtinu. A já jsem si pro vás připravila takové jenom kratoučké video. Jenom vám ukážu kousek. Určitě všichni znáte. Je to taková, já my tomu říkáme hra na domečky, ale v podstatě to vychází z chodí pešek okolo. A jenom tuhle tu jednoduchoučkou hru. Je to teda video, kdy se to děti učí, takže i uvidíte i, jak to je vlastně v reálu. Tak, na chviličku pustíme. Hello. What's your name?
Valinko, run. And Honzík, run, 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 run. And Valinka can sit down. And Honzík walk around and knock, knock, knock on someone's shoulder. Knock, knock, knock. Honzík. Okay, run, Honzí, run, Pio. Run, run, run. And Honzik, no, Honzik, here, sit down, here, Honzik. And Paya can walk around and knock on someone's shoulder. Tak, takže takhle jste krásně viděli úplně jednoduchou hru, ta je úžasná, děti rádi běhají, můžou pak skákat, plavat, lítat, po špičkách, chodit po patách, jak vlastně chcete. A co je důležité, vlastně po každý tam můžou být úplně jiné otázky a odpovědi. Jo, můžeme se ptát na něco jiného, já jsem tohleto využívala i u starších dětí, třeba na prvním a i na druhém stupni, když se chtěli proběhnout. Jenom samozřejmě ty otázky už byly trošičku těžší. Takže určitě jednoduchoučké hry vůbec se nebát toho, nemusí to být vždycky anglická hra jako taková. No, tak. Takže úplně jednoduché. A ještě jsem chtěla vlastně dodat. Čím jednodušší hra, tím lépe se děti mohou soustředit na angličtinu. Čím těžší hra, a to samozřejmě může být nejenom tahle pohybová, ale jak tady mám stolní, karetní hra, že jo, domino, bingo, všechno. Když to bude složitější, tak ty děti se hlavně soustředí nejdřív, když to hrají poprvé samozřejmě, nebo i někdy podruhé, na pravidla hry. A ta angličtina jako druhořada. A my potřebujeme, aby se vlastně soustředili na tu angličtinu. I tady jste viděli, že už jsem měla tendenci tomu chlapečkovi pomoct a on vlastně najednou už to řekl. A ten druhý taky najednou. Aha, já vlastně mám odpovědět. A co mám odpovědět? A odpověděl. I ve chvíli, kdy už jsem si říkala, aha, tak asi neodpovím. Takže opravdu čím jednodušší, tím lepší. U všeho, co budete dělat. Tak, to byly pohybové aktivity jako takové. Opravdu je v jednoduchosti je krása. Říkanky a písničky s doprovodem. Zase. Říkanky a písničky jsou superové v tom, že děti se je naučí velmi rychle. A protože to je melodie, rytmizace. A ty děti, jako kdyby vypli, že to je v jiném jazyce a jedou krásně písničku, říkanku, ale zase, prosím vás, jak to tady je, s doprovodem. Dejte si tam ten pohyb. Jestli to bude jenom doprovod rukou třeba, i když někdo tady ze základní školy, nechcete je zvedat z těch židliček, anebo je nechcete ve školce ani zvedat z koberečku, protože některé třídy jsme rádi, že už si sednou a sedí a potřebujeme chviličku, aby si sice jakoby odpočinuli, ale zrovna víme, že když je pustíme po třídě, tak je budeme 5 minut zase dávat dohromady. Tak klidně to může být doprovod, že děti sedí a můžou u toho dopat, tleskat, mávat rukama, dělat různé věci, anebo to teda je doprovod ve stoje, že ty děti si můžou zařádit i tak. Říkanky a písničky na internetu, to je strašná kvanta. Doporučuji zase, co nejjednodušší. Na těch webových stránkách i najdete jednoduché říkanky, je to ten růžový sešit, každá říkanka tam má pracovní list, v každé říkance, co tam je, jsou gramatické jevy, jazykové jevy. Jo, není to jenom říkanka, abychom se naučili říkanku. Hledám říkanku na zvířátka, tak si vyberu, která se mi líbí, ale ať toho je ještě právě nějaký jazykový jev, gramatický jev, ať si ty děti už učí nevědomky, vůbec o tom neví, ještě další věci. Jo, nebát se toho. A když jsme se bavili takhle s učitelkama, kolik tak říkanek se naučí ty děti třeba za ten měsíc a no tak tu jednu, nebojte se. Jo, já třeba dělám 5 říkanek opravdu za měsíc, já mám teda tu rozšířenou výuku, takže určitě bych nedávala 5, jako by když bych měla jednou týdně třeba, ale na nich je krásný, že ty jednoduchoučky říkanky nebo písničky vám nezaberou ani minutu, oni vám třeba zaberou půl minuty. Takže vy si zopakujete 4 říkanky písničky a v uvozovkách ztratili jste 2 minuty, což nic není, ale ty děti si připomněly tuhle slovní zásobu, tenhle ten jazykový jev, tenhle ten gramatický jev. Takže opravdu nebát se a jít opravdu do toho nejjednoduššího, co jde, abyste se tím jakoby nezatížili.
K tomuhle totiž patří i pohádky. A spoustu učitelů říká, já pohádky nechci dělat, já na to nemám čas. Ale když máte úplně jednoduchoučké pohádky, já mám třeba pohádku v sedě, na tom žádný čas nestrácíte, protože nemusí všechny pohádky být o kostýmech, zkoušení, ale musí to být o tom, že ty děti v tu chvíli všechny mluví nebo na střídačku, ale tak, aby to bylo efektivní. Takže tomu rozumím, ale zkuste se zamyslet třeba i v rámci pohádek, jestli jde udělat něco takového jednoduchoučkého. Jo, já mám 4 pohádky takhle zpracovaný a nezabere nám to žádný čas, protože čas samozřejmě potřebujeme zefektivní. No poslední jsou stolní a karetní hry. Zase, jak už jsem řekla, co děti znají, na co se nebudou muset soustředit, samozřejmě různá domina, různá pexesa, bingo, ale dělali jsme i doble, dělali jsme i uno, nebo cokoliv, co znají u vás ze školky, tak se nebát s nimi pohrát. Klasické stolní hry, začátek, konec, jo, házíme kostkou, tak, aby tam byla ta angličtina, aby to bylo zase co nejjednodušší, nejpřehlednější. Teď tady mám takovou, kdy angličtinu neučit. Pokud někdo ještě zvažuje, nebo si není jistý, tak kdy angličtinu neučit. No, pokud nemáme vhodného učitele ve školce, nemáme ani externistu, nějakou maminku nebo někoho, kdo by nám tam chodil, a paní ředitelka to dá befelem, tak samozřejmě to befelem se může odrazit i na té práci paní učitelky. Když do toho někdo nechce dát, nemá čas, jo, třeba i bych chtěla říct, ale já teď opravdu nemám čas, tak to není úplně nejlepší, protože samozřejmě pokud ta paní učitelka bude ve stresu, že nemá nic připraveného, anebo i kdyby měla, že prostě má práce nad hlavu jinde, tak samozřejmě to není vhodná doba. Jo? Zažila jsem spoustu učitelek, které to měly befelem a šly do toho a prostě přišly mi třeba na roční seminář, aby se doučili spoustu jakoby dalších věcí a nápadů a podobně, tak byli na konci třeba toho ročního semináře nadšený a už se na to těším. Ale samozřejmě pokud někdo do toho je jenom huzený, tak prostě tam je na zvážení právě, aby ta učitelka byla natěšená, aby si to mohla vyzkoušet, aby si to mohla opravdu zažít a užít i s těmi dětmi. Návaznost. Pokud není po školce návaznost na školu, tak je to tak trošku jakoby vyhozené peníze třeba z pohledu rodičů, i když já vím, že spousta kroužků je zdarma, což tady na rovinu říkám, že je vždycky dobré tam dát nějakou úhradu, i kdyby to byl kopírování, sešit, já nevím, pomůcky. Můžete koupit nějakou hru, můžete si koupit právě třeba metodické materiály, nějaké, já nevím, hry pro děti. Vždycky je to dobré, aby se ty děti rozstřídily, kdo opravdu tam chce. A to už je to třetí, ty rodiče, aby s vámi spolupracovali. U nás třeba byla v kroužku podmínka, že opravdu děti budou mít práci ještě v týdnu, aby si pustili video, pustili písničku, můžete udělat facebookovou, já nevím, uzavřenou skupinu, kde každý týden něco vložíte, co by ty rodiče mohli těm dětem pustit, nebo co třeba vy jste dělali, jo, aby ty děti si to ještě poslechly. Takže abychom ty rodiče nějakým způsobem nezahltili, ale aby chápali, že to je trošku zodpovědnost a že to chce. V momentě, kdy není návaznost na škole, tak opravdu ty peníze jsou vyhozené, ty děti, ano, budou mít v sobě pořád ten pozitivní pocit z té angličtiny, jo, to jsem dělal ve školce. Většinu věcí ale zapomenou, jako slovíčka se zapomínají velmi rychle, nebo padají aspoň do pasivní znalosti, nejsou aktivní. A právě už třeba i my jsme taky řešili, když máme rozšířenou výuku angličtiny, co bude s těmi dětmi dál. Jo, takže ta návaznost je velmi důležitá, aby to nevyšlo vníveč. No a rodiče, spolupráce s rodiči, kdy opravdu chceme, aby to dítě něco třeba doma dělalo, nebo třeba když my jsme máme i dané to, když to dítě opravdu zlobí, protože samozřejmě někde se tam přihlásí dítě, které, no, řekneme si na rovinu, chce tam ty rodiče ho chtějí mít na angličtině, to dítě tam nechce být.
tak máme třeba uděláno, že v momentě, kdy bude opravdu zlobit, dá mu 3 varování v angličtině, což je taky důležitý, právě mít ty pokyny v angličtině. First warning, second warning, third warning. A on ví, že když dostal 3. varování, tak příští angličtinu nejde. Protože prostě chráníme ty ostatní děti, aby z té angličtiny něco měli. Jo? Takže i třeba takováhle varianta, když, jo, aby ty rodiče chápali, že to prostě je, že to bereme vážně, že ty děti potřebují nějakým způsobem s námi spolupracovat. Tak, děkuji za pozornost. Já, dneska máme trošičku víc času, ale dotazy tam byly, takže hnedka se dám na dotazy. Tady máte moji webovou stránku, máte tady můj facebookový profil. Když si tam hrábnete na Facebooku, tak uvidíte tam videa, uvidíte tam různé aktivitky, které s dětmi jsem dělala, různé hádanky, schovánky a podobně. Takže klidně si to tam podívejte do videí a do fotografií, najdete tam spoustu nápadů. A i na English Only, když se podíváte do fotogalerie, tak tam taky najdete spoustu aktivit, včetně vaření, cvičení, ročních projektů a podobně, protože učím i v Montessori v třídách, kde máme třeba právě roční projekty velké, tak se klidně nechte inspirovat potom, co by se vám třeba mohlo hodit do vaší angličtiny. Jo? Takže tohleto se můžete podívat a já už jdu na chat, jdeme se podívat. Tak, krásně. Já vám tady ještě mrknu na to. Tak, všichni jste to koukám psali do... Tak, podle vás může učit angličtinu pouze učitel, který opravdu ovládá angličtinu? Je mnoho kolegyň, které mají například roční kurz a mají zájem učit angličtinu od 3. třídy. Tak, Bohunko, i tyhle ty jsem měla v kurzu. Pokud mají možnost, právě, já neříkám, tohle ta moje metodika není určitě jediná, jsou různé věci pro neangličtináře. Výhoda je, že na tyhle ty děti je potřeba mluvit jednoduchou angličtinu a ty fráze opakovat, aby se je mohly naučit. Nemá cenu jednou to říct, takhle jednou to říct, takhle jednou to říct, takhle to dítě neví nic. Když budeme říkat jednu frázi, tak ono se ji vlastně zafixuje, naučí pasivně, takže ji rozumí. A pak se ji naučí já aktivní a můžeš začít používat. Takže určitě dá se to, pokud mají zájem a pokud mají metodiku, pokud se mají čeho držet, aby to, co říkali, bylo správně a aby vlastně používali ty správné fráze, vlastně protože máme učit britskou angličtinu, aby tam třeba nedávali americkou angličtinu, tak určitě to jde. Kde najdu aktivity s velkými flashcards? Předem děkuji za odpověď. Evičku, já teď nevím, které ty s velkými flashcards myslíte, takže když tak napište, já se tady podívám. Myslím, že je také dobré neučit angličtinu, pokud ji sama neumím, tak, abych byla schopna mluvit souvisle, gramaticky správně a s jazykovým citem učit. Bohužel praxi tak není. Ano, to je, co jsem v podstatě teďka řekla. Pokud budete mít nějakou takovouhle, tahle růžová, tam to na nic není, ale tu žlutou, modrou, veškeré moje materiály, tam máte, co máte říkat. Pokud je učitel ochoten a schopen se to říkat podle toho a naučit se to, tak to stačí pro začátečníky. Jo, pro ty první 2 roky to určitě stačí, protože naopak, když vám přijde do prvního na první rok výuky rodilý mluvčí, tak je to obrovské halo pro ty děti, protože to samozřejmě někdo cizí a oni vědí, že neumí anglicky. Ale na druhou stranu, pokud ten rodilý mluvčí není pedagog, tak tam na ně začne mluvit. Oni mu nerozumí. Jo? Takže tam vlastně to, že začnou komunikovat, tam není. Takže my naopak potřebujeme květnatá. Angličtina je dobrá pro starší ročníky. Pro ty mladší, pro začátečníky, my potřebujeme, aby mluvili jednoduše. Takže musíte mluvit správně. Jo? Zažila jsem paní učitelku, která krásně mluvila anglicky a na jednou místo cucumber, okurka učila děti cucumber. To je špatně. To je problém. Ale v momentě, kdy vy víte, že všechno, co říkáte, je správně, tak na ty začátky to úplně stačí. Jo? Tak, tady máme. Čím prosím podpořit cizí jazyk, když se učí jen 1 hodina týdně v první třídě, je to tak dáno rozvrhem, posílám odkazy na písničky, ale rodiče dětem nepouštějí, když se to mají naučit ve škole. Evičko, výborná otázka. Rodiče, hnedka na začátku, tak teď asi na začátku to nestihneme, ale při první příležitosti rodičům vysvětlit to, co jsme si tady říkali, že čím
menší dítě, tím více času potřebuje. Tím pádem my potřebujeme tu angličtinu doma podpořit. A vy nechcete. A já to ani nechci, aby rodiče se s těmi dětmi v rámci angličtiny doma dělali slovíčka nebo něco takového, protože to přesně dělají překládáním. To je prostě ta stará metoda překladatelská, to už je dávno pasé. Takže určitě to po nich nechcem, ale aby jim pustili třeba vaši nějakou, tady je odkaz, tady to dám dítěti a to dítě se na to třeba 4 hodiny dívá, to pro ně není nic. A vysvětlete jim, že ty děti, které samozřejmě to mají podpořené, tak to jim půjde lépe a ještě jim vysvětlete, že čím slabší dítě v hodině máme, tím více to potřebuje. V pondělí jsme tady měli krásný webinář Angličtina pro všechny, kde jsme se zaměřovali právě pro ty slabé děti a tam to říkám, že čím slabší dítě, tím více hodin, tím více prostě péče potřebuje, tak jako ve všem jiném. Jo, takže určitě to rodičům vysvětlit. V momentě, kdy ty rodiče budou chápat, že to není nějaká, teď to řeknu lidově, buzerace od paní učitelky, že ještě tohle máme dělat doma, ale že to je pro to jejich dobro. Když to nebudete pouštět, tak prostě to dítě nemá možnost nikde jinde tu angličtinu slyšet. Takže samozřejmě my tady vidíme, že ty děti, které poslouchají, sledují pravidelně v angličtině, mají tu podporu, tak prostě jsou na tom líp. Jo, zkuste to takhle namotivovat. A tady mám na angličtinu předškoláka, který má řadu řečových vad. V podstatě mu není téměř rozumět, nevím, po nic správnou výslovnost, protože to není schopný, on neopravuji, dělám to dobře, on vlastně jen poslouchá. Ano, tak se začíná s dítětem, které prostě ať to zkouší vyslovovat, protože stejně potřebuje ten jazyček dávat, ale tam jde hlavně, aby neměl sluchovou vadu, aby vás dobře slyšel. Jo, protože už jsme taky zjistili u dítěte, že vlastně zatím vším byla sluchová vada, takže to dítě ne, že vyslovovalo špatně, ono prostě neslyšelo. Takže jo, hlavně, my jsme si i to tady řekli, na prvním místě je poslech. Takže poslouchá, můžete pro toho předškoláka právě dělat to, aby na vás reagoval. Přines mi tohle, uklid tohle, odnes, podej, dej to sem. A tím pádem to dítě rozvíjíte právě v té poslechové stránce. To je v pořádku. Jo, to je super. Jak začít s angličtiny u 2,5-3 let dětí? Jednoduchá slovíčka, jenom vůbec ne slovíčka, Gabčo, vůbec. U malých dětí se slovíčka, a to jsem tady vlastně neřekla, jeďte rovnou ve větách. Právě to je ta angličtina, kdy mluvíme na ně ve větách, kdy právě krásně jednoduchými větami. Jo? Dneska jsme dělali takovou aktivitu, já vám to klidně tady ukážu, jenom to zvednu. Sack, jo, to je normální pouštář. What's in the sack? What's in the sack? No, můžeme to si pohrát s váma, koukejte. What is it? Protože jsme dělali... Toys, hračky, to jste nemohla vzpomínat, jak jste řekli. Toys, takže oni začali hádat, co to je. Samozřejmě uhodli doll, jo? Yeah, doll, super, this is a doll. A dělali jsme si k tomu hnedka pohyby, takže jsme si dělali doll, šššš. A to je slovíčko, jo? Ale my jsme si pak vytahovali plane, a ono má kolečka, takže to je takový legrační. Můžou i osahávat zvenku, co to asi může být. What is it? Rovnou ve věta. A všechny, plane, train, bus, teddy bear, ball, všechno možný. A pak už se jim říkala, take the doll and put it back in the sack. Put it in the sack, put it here, put it in the sack. A už vlastně to put it se učí. A když nerozumí, tak je výhoda, že jim ukážu doll, šššš. A oni vlastně vědí, co mají sebrat, to je ten pohybový doprovod a nemusím tam dávat tu češtinu, jo. Takže určitě hravě, takhle hravě, tyhle aktivity jsou právě v té žluté modré metodice krásně popsané. Je u toho hodně gramatiky, ale vůbec o tom nevíte, nikde to tam není napsané. Jo, otázky, odpovědi, klady, zápory, všechno to tam je, zájmená, osobní, cokoliv. Takže jenom písničky, básničky, takovéhle tyhle ty hravé, co jsem vám tady ukázala na videu, a vůbec slovíčka, jo, protože slovíčka jsou oddělený, oni to potřebují rovnou do vět, nebojte se toho. Angličtinu u nás vyučuje paní lektorka, jsem naprostý začátečník, mohu mi opakovat naučená slovíčka nebo před odpočinkem, pokud se si jejich výslovnost učím z internetu. No samozřejmě můžete, ale teď jsem zrovna říkala, že úplně jakoby můžete, jako vy tím nic neskazíte. Co se třeba mně líbilo, co nám dělala paní učitelka, že my jsme třeba odcházeli a ona si sedla, tak co jste si to dneska vypravovali, já jsem tam zaslechla něco, co to bylo.
a děti si spíš popovídali o tom, co jsme tam dělali. Jo, takže nebo jim můžete pustit tu písničku. Pokud jste v kontaktu s paní lektorkou, pustit jim ten třeba právě před spaním nějakou písničku nebo něco, co dělali, a dát jim to takovouhle možnost. Jo, ale jinak samozřejmě slovíčka s nima můžete dělat. Jo, když to budete dělat v angličtině, Dášo. Zase, když to je už česko-anglický, už to je takový, že ty děti právě přeskakujou, už si to tam jako prohazujou. Oni si tam dělají takovou objížďku. Místo, aby se jim rozsvítilo, teď to říkám zjednodušeně, rozsvítila ta angličtina v tom mozku, tak jim furt angličtina, čeština, angličtina, čeština, angličtina, čeština. A víte, jak to končí? Jako spousta učitelů dneska vám řekne, no jo, mě někdo osloví anglicky a já, co to říká? Teď to dojede do té angličtiny, tam se to v tě jednotlivý slovíčka, pak to přejede do češtiny, tam se to přeloží. Aha, tohle. A pak tím samým stylem přes tu češtinu a angličtinu to jde ven, to je objížďka. Děti zvládají jenom. A vůbec už pak nepřekládají. Jo, takže zkuste, pokud to dáte, what is it, jo, nebo hádankama, ale v angličtině, zkuste to. To říkáte jedné hodině týdně. Mám to v první třídě a nesouhlasím s tím. Podle mě je lepší vícekrát týdně, třeba i menší čas, ale vícekrát týdně. No, to je, co jsem říkala já, že vyzkoušejte si to, no. A my jsme to taky měli vícekrát týdně kratší dobu a ty děti, než se do toho najeli, tak byl konec. Takže klidně si to zkuste jen tak, jako třeba jeden týden to rozdělit, udělat si, jak vám to půjde, protože když pak budete mít 20 minut, tak ono to chvíli trvá, než ty děti sklidníme a vlastně přicházíte o ten čas. A pokud to nepůjde, tak klidně, Evičko, zkuste spíš, než to takhle dávat, opravdu jim dávat nějaké ještě věci, které mohou udělat doma, jak už jsme si tady řekli. No. A tady už máme, dobře, tak jdeme, co tam máme nové. Prezentace ke stažení, jasně, jo, prezentace ke stažení, to už tady máte. Jo, aha, tak bezva, tak to nebyl dotaz na mě. Odkaz na webinář, na pondělní webinář. Pondělní webinář, to technická podpora vám určitě, já teď nevím, to bych se asi musela pana Fejfera zeptat, jak to je, jestli pondělní webinář se dá ještě posílat dál, nebo jestli to je to, co jste posílal, to si teď nejsem jistá. Tak teda nevím, jestli musíte být to, ale já si myslím, že pak bude, že to bude vyvěšené v rámci SIPA právě na YouTube, takže určitě to dohledáte. Já vám tu prezentaci nepošlu, ale mělo by to být možnost, pardon, špatný odkaz. Tak, super, bezva, děkuju. Bezva, tak to jsme vyřešili. Tak, bezva. Flashcards, obrázkové karty na prezentaci slovíček, dají se použít na PEC, se jsou různé, stále rozšiřují, jak používat. Aha, jo. Tak, aktivity s velkými flashcards. Evi, to je taky ještě máme chvilku času, bezva. Já úplně nejradši používám, když reálné předměty. Je to ještě lepší pro děti, protože oni, když vidí hrnek, tak vidí, že to je hrnek. Když vidí obrázek, tak kolikrát začnou, jakoby, no a je to ten hrneček, nebo je v tom hrnečku nějaké pití a ještě na tom jsou kytičky a ještě to je na nějakém ubrusu a podobně. A jinak aktivity s velkými flashcards jako takový, teď se, pokud chcete na prezentaci slovíček, jasně, mrkněte se na zelenou metodiku, jmenuje se Games, tak teď mě to úplně vypadlo, moment, jak se jmenuje moje zelená metodika. Je tady, jdete to v těch publikacích a je to právě metodika, která se zaměřuje Vocabulary Games, je to ta, ano, zelená Vocabulary Games, a je to metodika, která se zaměřuje právě na prezentaci a práci se slovní zásobou. Je to jenom celá metodika je listening and speaking, takže tam není žádné čtení, žádné psaní a jsou tam různé nápady, jak pracovat s dětmi právě i třeba s předmětama takhle, že ty necháváte ošahávat, že to vytahujete postupně a oni hádají, aby to po každé bylo jinak, protože já jsem zjistila, že když po každé ukazujeme ty flashcards a seznamujeme se slovní zásobou, tak po čase to ty děti přestane bavit. Co si budeme povídat, ono to přestane bavit i nás. Takže
pak je fajn používat třeba právě reálné předměty a už to právě dávat i do toho kontextu, jo? Vytahovali jsme oblečení a teď se je dávali na sebe, ale bylo to moje oblečení a manželovo, takže bylo obrovský. Nebo jsme tam nosili, dělali jsme sporty, tak jsme tam nosili helmu na kolo, plavky, ručník, měli jsme i malé lyžičky, to, co se vešlo do velké tašky prostě, jo. Takže určitě... pokud byste chtěla na to, tak zelená publikace na těch webovkách, co jste dostali. Bezva, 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 děkuju. Takže to je všechno. Bezva, tak jestli jsou ještě nějaké dotazy, ještě question and answers nikdo nenapsal, takže jsem. Tak. Tak to bude asi všechno. Já bych k tomu asi ještě dodala. Pokud to bude bavit vás, tak to s největší pravděpodobností bude bavit i děti. Takže nebojte se opravdu vzít co nejjednodušší věci a s těmi dětmi udělat. Pokud děti něco bude bavit, to je ještě taky takový tip. Máte písničku, která je baví, aktivitka, která je baví. Zkuste se zamyslet, jestli se dá nějak pozměnit a třeba napasovat na jiné téma. Jo? Třeba jak jste viděli tohleto, že děti obíhají, ptají se jeden druhýho a tam bylo what's your name, že jo? Tak pak se můžou ptát what's your favorite color, jo? Nebo se můžou ptát how old are you. Vlastně tam je to, to množství veliké. To samé, ale může být u písniček nebo u říkanek, že tam najednou můžete dát a napasovat to na jiné téma. A tím pádem vlastně tu jednu věc, s kterou děti už znají, takže není to nové, oni znají melodii, oni znají třeba i ty pohyby a my se tím můžeme vlastně zabývat ještě třeba další měsíc, protože tomu dáme jakoby nový kabát a máme to napasované na něco jiného. Takže ještě to bych určitě jakoby řekla, že to je taky takový fajn tip, jo? No, tak super, tak jestli nejsou žádné otázky, tak jsme to dneska krásně stihli za tu hodinu. Pokud by někdo chtěl ještě více nápadů třeba na pohybové aktivity, tak příští středu, takže za týden přesně, bude webinář jenom pohybové aktivity. Jo, angličtina v pohybu, takže se budeme zabývat a budou tady video ukázky na různé aktivity od prstových her, kdy děti sedí, hrají s prstíčkama, přes rozcvičky, právě přes jednoduché pohybové aktivity, běhačky a podobně. Příště nashledanou. Mějte se krásně, děkuju. Taky děkuju, nashledanou.